Divadelní léto v Budyni nad Ohří zve na svůj další koncert. V neděli 29. července od 17 hodin se představí Daniel Hůlka s kapelou. Mladou kapelu Profesoři a já Daniel Hůlka tvoří talentovaní hudebníci, které Danielův zpěv doprovodí hrou na nejrůznější hudební nástroje. Během koncertu budou posluchači překvapeni především tím, že se toto hudební seskupení postupně celé rozespívá a známé písně uvede ve zcela nových hudebních aranžmách. Cesta, stop, cesta.